A jsme doma. Komedianti jsou tady. Evropa přijela. Poslední den kočování, první den normálního života. Tati, já jsem ti přivez familii, víš? My se tady zabydlíme, já se pak za tebou stavím, jo? Soňo, odvezu mámu do nemocnice, se postarej se o brášku. Jo, pak se pro vás vrátím. Teď uvidíme hájení teritoria v přímém přenosu. Ti říkám, sedí si do auta a vypadni, vole! Co takhle se dát k nám, co? Tvůj táte Magor stejně časem zhaftnou a s mýma klukama by si se rozuměl. Stůj. Ticho. Jo, to asi divočák. Dobrý. Nazdar, ženský. Tady nespěte. Slavoj, Ty vole, co tady děláš? to jsou moji kucí. Ještě, že nemáme prsa, viď? Holky to fakt nemá jednoduchý. Já dneska končím s pitím, ale panáčka si snad ještě můžeme dát. Když je morfoteo... Teď je chvíle pro kočovný herce. Já tam svoje práva pustili, sudíte! Nedotýkej se mě! Zalitý folovu. Vem malýho jeden, pojď! Žiletky na těle. Žiletky v těle. Žiletky v Život je krásný, ale je smutný. Ale krásný je, to vím.